Zdá tady Strajda, vítám u dalšího videa, je to taky vlogísek s nějakýma rodinnýma tématama. Mám kameru otočenou obráceně, takže to teď musím vypnout a přehodit na frontální výhled. Kdybych to měl otočený, tak přesně vidím, že to mám moc otočený nahoru a není nic vidět, protože je za mnou světlo. Jdu pěšky, nejedu autem, jdu vyhodit nějaký sklo, už se nám nahromadilo, takže si dělám takovou procházku. A uvidíte tady něco z našeho okolí. A všude samý stromy, podle toho se jmenuje i ta ulice, to vám asi neprozradím. A říkal jsem si, že by to mělo něčem být, než jenom točit nějakou moji cestu. Takže nějaký takový zážitky, nebo jeden zážitek a jedna myšlenka, co mám určitě připravený, tak uvidíme, jak daleko to vyjde a když tak to pak ještě střihnu. Ten zážitek, byli jsme zase v té herně s prckem, dala jsem na Instagram jednu fotku, takže někdo ví. A zajímavý zážitek, prcek našel sám někde nějaký kouzačky, našel sklíčko z brejlí. Tak jsem mě šel hnedka pochlubit, že to našel, tak jsem se ho ptal, kde to našel, že to tam někde bylo, nikdo u toho nebyl. Tak jsem to vzal a dal jsem to tam na bar. No a jak jsme tam tak nějak byli a pak jsem tam zase byl blízko té zkuzovky a vidím tam nějakýho tatínka, jak tam prostě něco hledá na tom místě, jak říkám, tyhle to hledáš to sklíčko. Tak se ho ptáme si, co hledá a on, že hledá sklíčko od brýlí, říkám, no tak to jsme našli a je tamhle na baru, tak jsem mu šel dát, tak byl jako vděčný. No a pak, když jsme tak nějak odcházeli, tam byla nějaká holčička, slavila právě narozeniny, svoukávala svíčky, já jsem to prckovi ukazoval a on z toho byl smutný, že nemá on narozeniny, tak jako brečel. Tak jsem mu říkal, no, no to máš za měsíc. No, takže tam tak nějak fňukal a já jsem mu převlíkal. No a v tu chvíli přišel ten tatínek, já nevím, jestli chtěl ještě jakoby zamezit tomu fňukání. Ale každopádně přišel a říkal, Lukášku, ty jsi našel to sklíčko od brýlí, tak tady ti posílá asi ta holčička něco jako za odměnu, že jo? A drželo v ruce sladkosti. Jedna věc bylo, jak je takový to Kinder Pingví, to jsou takový ty dva měkký plátky a vevnitř je ten nějaký krém, to jsem taky jedl někdy kdysi dávno, nebo něco takového. Tak kousek z toho a pak balený prostě nějaký croissant, jo, takový malej. A říkám, ne, děkuji moc, ale my tohle nejíme. A Lukášek, on ještě byl takový ufňukanej, tak to moc nějak nevnímal, možná by to řešil. No, my tohle nejíme, ale děkuji moc, no, hlavně, že se to našlo. A tak, a on, jo, to nejde, no, tak nečel zase pryč. Jo, že to nějak jako nehrotil. No a tak jsem si říkal, pak jsem to říkal ženě, že to je vlastně jedno z těch úskalí těch veganských dětí. Já jsem o tom chtěl už víckrát točit video, už jsem ho jednou i točil, myslím, a pak jsem ho nedotočil. Jsou právě tyhle sociální interakce, jo, to, že prostě já nevím, s doktorama a živiny a tohle, to je pořešený, že jo, to prostě si pohlídáme a to prostě je v pohodě, i Světová zdravotnická organizace schvaluje prostě veganství ve všech obdobích života. Teď jsem koukal na složení slunečnicových semínek, jak jsou nabitý vitamínama a tak, ale chce to hlavně Dčko na sluníčko chodit, no. A jo, tak to jsou takový detaily, nebo s rodinou třeba nějaký řešení, nebo třeba řešení, že jedeme někam na vejle, tak musíme si buď víc jídlo, nebo si zajistit, vědět, kam půjdeme třeba na jídlo a to vědět. A to mně přijde všechno vlastně, jsem zjistil, to je takový strašně všechno jednoduchý, to se dá jako naplánovat, jsou to jako naše věci, s naší rodinou si nějak jako poradíme. Ale tyhle ty sociální interakce, jakoby s cizíma lidma, ty budou prostě nejkomplikovanější. Ani ne tak jako pro nás rodiče, ale asi jako by se to nějak dá, ale pak i třeba pro toho prcka, no. Což je tenhle případ. Je tam vidět vlak? No, když šel s prckem, tak vlak netka říkáme. Tak to je pro něj. Tak tyhle interakce, no, tak jako my rodiče to třeba zvládneme, že to takhle někomu řekneme, že tohle nejíme, nechceme, tohle. Ale jakoby co před tím prckem a co s ním, protože on to bude nějak vnímat, že jo. To jsem si zapomněl, to byla nějaký tady dokský pověsti nebo něco jsme šli se podívat, jak tady byly nějaký stánky na ulicích a něco takového. To byla jako nějaká trasa městem. A na jednom místě tam dělali nějaký sladkosti nebo nějaký něco tam dělali, nějaký cukrovinky nebo něco takového. A
A než jsme to nějak chtěli pořešit, šel jsem s Lukáškem, tak ten pán, co tam měl, tak něco jako dával právě tomu Lukáškovi, až si veme a tak. Tak on si to vzal a byla to nějaká taková pusinka, nebo něco takového, takový ten, z toho bílku, že ho našel hanýho a tak. A tehdy jsem mu taky nějak říkal, že to nejíme, a snět jsem to asi já, nebo něco takového, jo, což jsem si pak říkal, tyhle, měl jsem rád aspoň ochutnat, to je přesně ten moment, o kterém chci mluvit. Jo. Že to prostě nejme, že to je cukr a že tam jsou vajíčka nebo něco takového, jo, že to vždycky jako řekneme nějak. A tohle byla podobná scénka s tímhle věcma zase, co nejme, a on to prostě vnímá, no, a musí se to nějak naučit chápat, proč to jakoby děláme, no. A tak on už spoustu věcí ví, že jako maso nejíme a tohle a je takový už dobrý jakoby fanatik v tom. Už jsem tady. Jo, ale prostě on sám se s tím bude nějak potýkat a bude chytit ty sladké věci a hlavně na těch sladkých věcech nepoznáš jakože nějaká špatná ta věc. Jo, maso, prostě poznáš maso, i když jíme tofu párky a normální párky vypadají podobně. Jo, ale prostě když je pak nějaká sladkost, candy, říká, tak to prostě nevíš, jako z čeho to přesně je. A já bych defaultně všechno odmítnul, nebo se rád kuchnu na složení, ale on když někde něco bude mít, tak si prostě asi pak jako dá, no. Jo, ale bude to vyvolávat nějaký takovýhle sociální prostě různý, jakoby neharmonický situace, no. Ale ten záběr na ty kontejnery nic moc. No a k tomuhle se váže ještě k tomuhle rodičovství s dětma, ta druhá věc, co chci říct, ale protože jsem se rozkecal, tak to teď střihnu, vyházím to sklo a pak budem pokračovat. A když takhle mám plný ruce, tak vybírám nahrávání nosem, dotykový displej Rules. Sklo a kartony ještě. Nepijeme mlíko, pijeme tyhle věci, ale to je taky karton. Kdo pijete, pijete, ale kdybyste někdy chtěli ochutnat nějaký rostlinný jako mlíka, tomu říkáme nápoje, no, oficiálně to mlíko není. Tak nejlepší jsou tyhle z DMka, protože jsou nejlevnější. Samozřejmě nejlevnější, když si to uděláte sami, což se taky dá, to bych chtěl rozjet. Ale jinak stojí, tohle jedna krabice stojí 40 korun, což je dost, proti mlíku. Ale hod, to tam vrážíme. A, ale když se kupují někde jinde ve zdravých výživách, nějaký bioshopek, tak jsou prostě dražší za 60 korun a tak. A pak jsou nějaký mandlový a tyhle ty a ty jsou ještě dražší. Tyhle ty rýžový a ovesní, co kupujeme, tak to jsou za těch 40. A jsou dobrý. Ale víte co, je to hlavně voda, takže mořská řasa a třeba sůl, že to je prostě hlavně voda a patří se za tyhle prachy. Tak hotovo. Ani nejsem tak zapadlený od toho, když jsem to dával do baťohu, tak jsem byl pěkně olepený z těch všech syrupů a těchto těch věcí. Tak jo, cesta zpátky, nebo že už se nějakou další procházku, že nechci ještě vytírat, ale co stejně, se tady nebudu plácat někde venku, pak se tam zapíkám. To je pohoda, vlogovat, když tady nikdo není, ty tam jede zrovna na koleno, ale to asi nebudu řešit. Jo, on jede jinam. Tak ta druhá věc, jo, ta nesouvisí úplně s veganstvím, ale s tou mojí nějakou úchylností na různé věci, alternativní, a týká se to Velikonoc. Já jsem o tom točil video, ještě jsem možná nesmazal z telefonu, takže, ale to smažu, to jsem točil v autě. A pak jsem si říkal, že to nevíde ani na celý video, že to je nesmysl. Týká se to Velikonoc, který teďka jsou příští týden. A žena tak nějak vymyslela, prohlásila mi, sdělila mi, že prostě bude s pomláskou, že půjde prostě za tetou jako a za bábou prostě na dílku, nebo jak se mu říká, koledovat, jo. Já jsem říkal, jo, ty vole, já nemám ty Velikonoce rád, že jo, sám už nechodím, už jsem o tom točil, jak víte, pokud se to video neviděli, tak se mrkněte, o tom, jak nemám rád svátky,
A to platí pro Velikonoce. A ty Velikonoce se u mě pojí ještě, to jsou věci dohromady, jo. Protože svátky, tradice, které jsou taky vyčpělý a lidi to dělají z jakých důvodů. A Velikonoce jsou svátky, toho se možná rád asi, mám pocit. Nebo jako nemusíš, ale prostě když někde chodíš a nejseš děcko, tak ti nabízejí prostě panáky a pak jsou všichni sťatý, prostě ještě před 12. A druhá věc, co mě vadí, je to mlácení těch holek, jako ten institut, jako chápu zase tu tradici asi, jo, dobře, ale vadí mi to, jo, jako byl, cítil jsem se toho pak, když jsem byl starší, prostě jak trapně, jo, jak to je prostě jaký sehraný a tak, kdyby to bylo jak někde, si představuji nějaký idealistický moravský vesnici nebo něco, kde se fakt jako honí ty ženský nebo něco a je to prostě jako autentický a tohle autentický vůbec není. Mám jít pozadu? Nebo takhle? Aby na mě bylo vidět. Protože za mnou je slunce, že jo? Co je hezčí pohled? Tady na nějaký vlnitej plech? A nebo takhle na druhý vlnitej plech? No. Pro bokem, ať se můžu na sebe koukat. Takže ty Velikonoce. A že proč se bude takhle chodit? A já jsem říkal, no tak jako já nevím, jako nevěděl jsem asi to si o tom myslet. Do té doby, než jakoby žena naznačila, že budu chodit s ním. A já jsem říkal, aha. A v tu chvíli se mě v hlavě zrodila otázka, jestli jo nebo ne, jestli mám s ním jít nebo ne. Protože prostě principiálně ten svátek vůbec nemám rád. A určitě jsem mu to i řeknu a jsem mu to říkal minulý rok, ale to ještě tolik nevnímal. A říkal jsem si, že bych s ním prostě nešel. Jo, že ať jde s mámou nebo něco, ale že prostě já takhle budu stát na té své pozici, jo. Ale pak jsem se vtělil do pozice za toho prcka. To je něco jak probná ta první příhoda, jo, který o tom veganství, že on jakoby nezná tu naši cestu, jak jsme k tomu dospěli. Jo, a bude to vnímat prostě jinak, sice přirozeně na jednu stranu, protože s tom vyrost, ale na druhou stranu nemá ty racionální argumenty zatím. A tohle je to samý, jo, on to vnímá, jakože může asi teda někoho zmlátit oficiálně, a tím dětem to nevadí a on taky rád prostě furt do něčeho buší a tak. A když u toho bude mít nějakou básničku, tak toho bude bavit a tak. Teď za to může dostat nějaký sladkosti, což je, se váží k tomu prvnímu problému, ale to se s tou rodinou dá nějak vyřešit, aby se zajistili nějaký kompatibilní sladkosti naše. Zase no, a pak to ještě zvládne těch vajíček prostě, který taky jako nejíme. I když jsme zrovna zkoušeli jíst, jo, a on je nejet jako malé dítě a my je taky nejíme, protože mě to nedělá dobře na trávení, takže obecně to je taková těžká věc. No to je jedno. Tak se vracím zase k tématu. Že jsem si teda říkal, že bych s ním nešel a pak jsem si říkal, že bych jako s ním vlastně měl jít, protože jsem se vtělil jako do toho jeho pohledu a on prostě nemá tuhle empatii ke mně, aby jakoby pochopil, proč to nechci dělat. A bylo by mu vlastně líto, že s ním jakoby nechci jít, jo? Že by to bral osobně. Jo? Že by vůbec nechápal nějaké moje principy a bral by to osobně. Jo? Ale furt vlastně nevím, protože když se teda zase vtělím do jeho pohledu, tak on bude vědět a já mu to i řeknu, že když půjdu s ním, že to nemám rád, že se mi to nelíbí, jakoby tato tradice, nebudu já říkat nějaký básničky, nebudu koledovat a tak. Ne, nazdar. Jo? Jsme se docela zkamarádili, viď? No jo. Už moc neštěká. To je ten slavný pes z mýho videa o mazlíčkách. Jsem doma totiž, takže to zakončím tady nějakým pohledem tady na naši rozkopanou budoucí zahradu asi. Takže ta pointa, no. Aspoň to je takhle dobře. To takovýhle epic story se závěrečnou scénou. A že teda on půjde se mnou, nebo já tam půjdu s ním a on na mě uvidí, že to stejně jako nemám rád a že s tím mám problém. Jo. Takže on si teďka zapamatuje ten dojem, že prostě jsem teda šel s ním a udělal jsem to pro něj. I když to je věc, kterou nemám rád, tak to prostě kvůli němu udělám. Jo. Že jsem se jakoby nějakým způsobem pro něj obětoval. A udělal jsem to kvůli němu a jakoby to svoje jsem zatlačil, jo. Což je jakoby na jednu stranu super. Tohle je o těch dětech hodně je, protože ty děti jsou hodně egoistický, ten svět se točí kolem nich. Samozřejmě je dobrý je postupně učit, že to tak jako není úplně, a na druhou stranu to prostě podporovat, jo, protože jinak to dítě je prostě stresovaný, frustrovaný a nechápe, co se děje, jo. Takže na jednu stranu je tohle super, ale já to vnímám strašně dlouhodobě, jo, a teď teda nevím, jestli je lepší
ten efekt, že on, že já budu s ním, udělám to pro něj a popřu jako sám sebe, takže to bude kvůli němu dobrý, ale na druhou stranu mu jakoby udělám takový výchovný moment, kdy člověk jakoby má svoje principy nějakým způsobem potlačovat za nějakým jiným účelem, jo? Že prostě, že může slevit ze svých takhle principů nějaký. Jo? Tak samozřejmě to vnímám hodně, hodně jako meta, jo? Tohle asi nemusí navnímat, ale já věřím tomu, že tohle jakoby zavnímá, jo? Že tohle jakoby pochopí, že když bude vědět, že to dělám nějak proti sobě, tak on bude vědět, pochopí, že jsem popřel něco svýho, abych to udělal pro něj, takže jakoby to upokojí to jeho ego, ale na druhou stranu jakoby ho naučím to, že má takhle slevovat ze svých nějakých principů. Jo, a teď fakt jakoby nevím vlastně pořádně, co s tím. Když jsem to teďka řekl a možná jsem tím ten problém jakoby chtěl inkubovat zase vyřešit, tak jsem nevyřešil a pravděpodobně s ním nakonec půjdu prostě vůvej, jo. Uvidíme, jak to celý dopadne, jo, jestli to vůbec dopadne a tak, protože to jsou zase nějaký plány. Jo, ale fakt nevím, co je v tuhle chvíli jako lepší, jo. Ale hlavně, jo. Kdybych s ním šel, asi si to dokážu spíš obhajit to s ním mít, protože zase principy nemít rád Velikonoce, to je teda princip jak svině, jo, jako. Možná se vyplatí spíš lpět na nějakých jako vyšších principech a důležitějších věcech, než jakoby bojkot nějakého jednoho divného svátku. Jo. Jo, a leckdy člověk musí prostě trošku jakoby ne, se ohnout, dá se říct. Jo. Záleží jak u kterých věcí. No. Jo, ale prostě zase jít za každou cenu proti prostě hlavou proti zdi, to taky není úplně efektivní taktika. No. Takže tak, co jsou ty moje úvahy kolem toho. Tak ten dnešní vlogísek. Nakonec je celkem dlouhý video, paráda. To já mám vždycky rád. Já když bych měl točit nějaký 6-minutový video, tak jsem z toho prostě nervózní, že je prostě strašně krátký. No. A tak to bude všechno. Zítra zase vyjíždím na nějaký pracovní výjezd, takže možná něco střihnu z auta. A uvidíme, nějaký téma se možná vymyslí. Takže díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo, tady můj vlogísek, tak hoďte like. Napište komentář, co si myslíte o mojím dilematu s Velikonocema. A tak no, a uvidíme se u nějakého zase autovýho videa. Ale těším se, až teďka to bude jaro, tak určitě chci rozjet videa mimo auto. Za tu zimu jsem se nějakým způsobem rozmluvil víc. Ty videa před tou zimou, které nebyly z auta, tak jsou třeba takový utahaný. A ještě to byly takový ty témata, takový rešerše prostě z respektu a tak, že jo, to jsem dělal. I s nějakým třeba vlastním vhledem, ale tak, ale teď už to zase jdu trošku jinak, tak vidíme, co z toho bude. No. Takže tak, už to zastahám jak blázen, takže se mějte a u dalšího videa se uvidíme. Čau.